Miloslav Perníček. Jméno, které budeme vyskytovat pro Kazachstán do historie v jezdeckém sportu a chovu koní. Miloslav Perníček byl chovatelem, aktivním trenérem, rozhodčím, stavitelem parkouru a pořadatelem jezdeckých závodů, ale také stewardem, stylovým rozhodčím a komisařem při zkouškách základního výcviku jezdce. Byl jedním z průkopníků pony sportu v České republice. Později stál také u vzniku dnes známých stylových soutěží. Dále také působil ve svazu chovatelů českého teplotníka, jehož byl několik let místopředsedou a později i předsedou. Svého času byl také viceprezidentem Asociace svazů chovatelů koní v České republice. Nejvíce byl ovšem spojen s rodinou farmou Heroutice, která se nachází nedaleko Neveklova na Benešovsku. Tuto usedlost s manželkou Janou začal postupně renovovat v roce 1991 a vybudoval z ní moderní farmu pro chov koní a agroturistiku. Díky těm manželů Prvníčkových se na tomto místě konala celá řada sportovních a chovatelských událostí. Například mezinárodní skokové závody pro pony, děti a juniory, ale pak předvýběry řepců do plemen Kdy a nezapomenutelné byly také finálové soutěže Pony Ligy, Pony Extra Ligy a seriálu Teenager. Své dlouholeté jezdecké zkušenosti předal svým dětem, nejprve synovi Petrovi, poté dceři Janě. Avšak v posledním roce mu obrovskou radost dělal vnuk Honzík, se kterým se společně začali věnovat jezdectví a Míla se těšil, jak budou spolu obrážet české koloběžky. Toho se však již nedožil. Opustil nás náhle ve věku 67 let po krátké těžké nemoci. Mílo, chybíš nám. Byl bych rád, kdyby farma Heroutice fungovala i do budoucna. Spousta věcí není problém vybudovat, ale udržet to, aby to bylo hezké. A dokud budeme brát zemědělce jako podnikatele, tak to bude všechno špatný. Zemědělec, zahradník a měl by se starat o tuto republiku, tak aby byla krásná a zelená. Na památku Miloslava Perníčka. Vítáme vás na memoriálu Miloslava Perníčka ve Zduchovicích. Děkujeme, že jste tu s námi. Jdeme, pánové, jdeme na rozeskakování této dvoukolové soutěže, kam se nám probojovalo celkem 7 dvojic. Zahájeno bude Roxana 1 a Sofie Šafratová za JK Tým Noskov. Thank you.
Bylo to ve studiu v čase 28.32. Sifra a Lucie Mikešová. Čas 28.51. Startorbe Darkstar 1 a Anna Maláková. Čas byl 28.29. Čas nejrychlejší, ale sledovali jsme chybu, takže 4 trestné body. Startorbe Darinka a Sára Nédla. Bezchybná a velmi rychlá jízda, 25,93 sekund vteřiny. Startorbe Golden Duke a Nikol Čermáková. Bezchybná jízda 26,73. Stačí na druhé místo, průběžná pořadí. Nefrity Kirsten a Anna Reichmanová jako další na startu tohoto rozeskakování.
27:42. Stačí na třetí místo průběžného pořadí. Alpenhorstová Vojtěch Holub uzavírá startovní listinu tohoto rozeskakování. Vítězí Alpenhorstor a Vojtěch Holub. Dámy a pánové, v rámci vlkové soutěže v memoriálu pro pony kategorii je dobojováno. Dekorování této soutěže bude probíhat až po skončení memoriálu pro velké koně. Oddekorována bude elitní desítka umístěný, z toho prvá trojka koňmo. Koňmo.